že to by vám asi stačilo na úvod, ne? Já se podívám na zem a můžu vám ukázat, o co tady celou dobu šlo. Takže jestli jste tohle nepochopili, já jsem tady kosmetik a vedu elektrický proud. A tohle je od toho, o co nám šlo. To je prostě takový kulatý, točí se to, stejně jako já se točím na židli, když přijdu někam prostě. No ale počkat. Tohle je taky kulatý. Podívejte se do světa samé zeleně, nebo červeně. No počkat, já jsem na pohřbu a přišel jsem si zaspívat, nebo jak jako? Už jste si vybral svět? Je takže špína, jo? Tak já vám to tu pověsím. Hej, počkat. Ty jsi domluvil jako... Ty jsi domluvil a nezvážil ses? Myslel jsem, že je to aspoň nějaká výstava. Že tu bude. Počkat, to se mi nějak nelíbí, tomu říkám kosmetický základ. No jako není to moc hezký tohle. Co se s tím asi stane? A co tohle? Tomu říkám základ. Vy jste teda kosmik, jo? Jo, jo. Vy jste teda kosmik, jo? Jo, to je pravda, to je pravda. Takže se zastav, jo? A půjdeme se ukázat galaxie. Takže to je planeta číslo jedna. S tím se nezabíde, jo? Tak tě musím ukázat, čím jsem tady profesionál. Jo? Že půjdeš přesně do mě. Tady jako. Jakože úplně jako. Jakože zkus to jako nahoru. No ale musíš jako nejdřív, nejdřív opačně. Jako. Takhle úplně jako zatoč. No ne, přesně jak to bylo. Viděl jsi přece předchozí díl, ne? Hej ty. Ukaž mi galaxii. Teď jsem tady z toho důvodu, abych ti ukázal, co je tím smyslem. Můžeš mi prosím tě říct, co ti to připomíná? Nesmysl! A co vidíš například na pravé straně rohu? Nesmysl! A co se ti zdá o tomhle? Sen. A co dole? Kvítí. Hele, tak tohle je tak na známku, jo? Zkus si to sám celý rohu učit. Chtěl bych vidět tebe, kde jsi byl kosmetik. Jo, tak jsem zase tady, jo. A chtěl jsem přijít s nabídkou. Prosím tě... Vyber si, jo. Buď to K, nebo B. O. Hele,
nabídka. Nemáte tu nějaký melouny? Jestli mi říkáš melon. Myslím okurky. Jestli říkáš... Myslím mrkve. Jako jestli říkáš mrkev to... Ne, ne. Myslím okurky. Takže okurka, jo. Takhle jako to kulatý. A zkus to. To není okurka. Dobre. A co toto? Sedm ráno. Vy máte jedničky. A co známky? To je známka. Vy jste teda kosmik, jo? No. No, nějak. Vy jste teda kosmik, jo? No, nějak tak, no. Uvedu se to. Vidím, a že koukáš asi jako já. Ale já jsem vyšší než ty. To je rozdíl, co? Okurky tady. Děkuji. To je přes internet. Tady okurky. To je přes internet. Zelený ne, asi. Tohle je jako... Hele, nemáš to náhodou odstraněný? Motor! Moje historie se skládá z gladiátorství. Vyhrál jsem 4 zápasy a 2 prohrál. Škoda. Jo, zajímavý pane. Jo, bude koření.